Ale my se vraťme do zahrady. Umíte si představit v zahradě koberec? Možná travnatý. Ale co takový kamenný koberec? Pavle, všude kolem nás je kámen. Vidíme různé barvy, tvary i velikosti. Jaké je vlastně jeho použití v zahradě? Jeho použití v zahradě, jak tady vidíme například na tady tom kamenném ostrově, je rozmanité. A to zejména, co se týká různé barevné škály, od světlýho, bílýho, šedýho mramoru, až třeba právě po černý, tmavě zelený, buď to jsou takhle malinký oblázky drtě, až po takový masivní solitéry, který ten celek této zahrady nám krásně dodekorovávají. Mm-hmm. Ale není tady jenom mramor. Není tady jenom mramor, například máme tady i rulu, nebo tamhle můžeme vzadu vidět drcenou lávu. Aha, přírodní. Aha. Jak je to potom s údržbou takovýchto zákoutí na zahradě? Výhoda přírodního kamene je ta, že takováto zahrada, byť je krásně probarvená, krásně opticky dodekorovaná, tak je bezúdržbová. No jo, ale jak to bude s plevelem potom v zahrádce a v kamenech? Ten plevel se nám samozřejmě neukáže, protože pod těma kamínkama je aplikovaná folie, která nám zabraňuje prorůstání toho plevelu. A v podstatě my si jenom na místech, který potřebujeme dekorovat těma kytkama nebo různýma skleničkama, tak jenom v těch místech my si protrhneme díru do té folie textilní a v podstatě okolo nám ten plevel neroste. Co chodníček, na kterém stojíme, ten nevypadá, že by to byly jenom volně ložené oblázky, to je zpevněné. Jsou to oblázky, je to přírodní mramor, mramorové oblázky, ale je to zpevněné podivem. Aha. A ten celek, tomu se říká kamenný koberec. Celek, ten povrch je velice pevný, dá se říct, že je vlastně pevný stejně jako beton. A v případě tady té aplikace je právě výhoda v té zahradě, že je provedená na štěrkový louže, což znamená, nemusí se tady dělat žádná betonáž, a ten podklad tvoří geotextilie, na kterou se přímo dá ten kamenný koberec a díky tomu celá tady ta plocha je rovnoměrně zavlažovaná, což znamená, že když tady zaprší, tak přímo do toho chodníčku se nám ta voda vsákne, proteče do toho podkladu a dodává to tu vláhu těm rostlinkám, které tady právě jsou. Zátěž tady těch povrchů je veliká, je to podobně jako u těch betonů, dokonce potom může jezdit i auto. Aha. A co když už doma nějaký ten chodníček mám, ale už je starý a chtěla bych ho změnit? To je právě výhoda, jelikož se jedná o praktickou litou dlažbu, dá se říct, takže dá se aplikovat i právě na původní, třeba starý betony, nebo když už mám někde nějakou dlažbu, tak na původní dlažbu, nebo si můžu třeba zrenovovat původní betonové schody nebo zámkovou dlažbu. Ta škála toho využití je právě velice široká. Zvládne pokládku kamenného koberce laik? Laik, já bych řekl, že spíš zručný laik. Toto zvládne celé bez problémů. A nebo tu pokládku v podstatě v dnešní době dělá řada specializovaných firem, které bez problémů tu aplikaci udělají poměrně v krátkém čase.